Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska s receptem na úžasný borůvkový rohdort. Nejprve začnu korpusem dortu. Mám tu 200 g předem namočených mandlí a 200 g datlí. Mandle jsem si namočila předem asi tak na 2 hoďky. Teď je potřeba datle a mandle rozmixovat do lepivé kaše. Díky mixéru od G21 Vitality to mám hotové během minutky a to mě na tom baví. Připravila jsem si formu, kterou mám lehce vymazanou kokosovým tukem a všechnu tu lepivou směs do ní přendám. Teď už jen směs namačkám na celé dno formy a ještě lžičkou uhladím. Takhle dám korpus do ledničky, aby trochu stuhnul. Mezitím, co je v ledničce, si připravím krém. Na krém potřebuji 300 g namočených kešu ořechů, 100 g kokosového tuku a 3 lžíce agávového syrupu nebo vašeho oblíbeného sladidla. Směs opět rozmixuji v mixéru úplně do hladka. Protože chci dortík udělat trochu zajímavější, vyndám půlku krému do misky a ke zbytku přihodím hrst lesních borůvek. A ještě jednou pořádně rozmixuji. Borůvky krém krásně obarví a dochutí. Začnu tedy borůvkovým krémem a rozprostřuji po celé formě. Poté dám nahoru ten světlý krém. Jelikož mi nevadí, když se dvě barvičky smíchají, nechávám jednotlivé vrstvy krému zatuhnout. Krém ještě koncem lžíce trochu promíchnu a uhladím. No a takhle dám dort do ledničky úplně vychladit. Vychlazený dort jsem vyndala z formy a teď už ho jen dozdobím čerstvými borůvkami a nadrcenými mandlemi. Tuhle dobrotu doma vyzkoušejte, není nějak pracná a během chvilky máte úžasný dort. A hlavně mi dejte vědět, jak chutnal. A mějte se krásně!